Takže čau čau lidi, já jsem Nortík a zdravím vás u nového dílu ze hry GTA 5 a ze série Single, neboli příběh. Já to nebudu dále obkecávat, protože to už točím asi na 50. takže se pustíme rovnou do toho. První mě nějak skolaboval můj krák. Pak mi skolaboval zvuk ze hry. No a pak Fraps začal zlobit a Adobe Audition začal zlobit. No nic, tady máme M-ko rovnou, takže se pustíme do toho. Je šup šup. Tatínková holčička. Your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you. What the fuck? Disrespectful little asshole. I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah. No. I just... I want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine, let's go on a fucking bike ride. Takže a je tady krize. Michael si uvědomil, že děcka ho moc nemusí, nebo že se o ně nestará spíše. Takže jedeme do půjčovny kol a půjčíme si nějaké to kolo. Jinak moc vám děkuji k minulému dílu, jelikož tam šlo vidět, že se vám líbí ten nový krak a že to je lepší, to audio. Tak, jinak, co se změnilo od minulého dílu, tak jsem trošku posunul mikrofon trošku k více puse, tak doufáme, že se zlepší nějak kvalita. A dokoupil jsem i pop filter, takže uvidíme, jak se to zlepší. Jinak vážně tohle natáčím na 50, fakt jsem chytal nervy, protože se mi to nevedlo. Možná budete slyšet ťukání klávesnice, protože já mám takovou starší klávesnici, se kterou stříhám a mám ji asi 5 let a stříhá se s ní opravdu dobře. Tak. Dorazíme teda na molo, do půjčovny kol a půjdeme se projet na molo po Vespucci Beach. You're driving like a psychopath, Michael. Do you realize that? Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think? Oh, pardon. Jak tohle je vážně pěkné auto, to se mi líbí. Takové elegantní. Jej, dobře, jo. Ohni, krávo, blbá.
Here we are, the bike rental place. Please sorry. Don't shoot the bike rental guy out of like force of habit. Hey, you. Dobrej. Já chci dvě kola. Mám si vybrat, OK. Tak si vezmu tady tohle silniční. Ne, to ne. Tohle. Tak, a jdeme na to. Tak, šlapneme do pedálu. Jak jsem to hrál na poprvé, tuhle misi, tak jsem nemohl zjistit, jak se zrychluje. Pak jsem si uvědomil, že se to ukazuje nahoře. V levém horním rohu. Tak. Honem, honem, jdem šlapat. A to zase není tak dlouhý díl. Tak, tady zabočíme. Trošku pomalej ten Jimmy. Nazar. Sorry. Ahoj. Já ti to zaplatím, ty nohy. Vyčerpal jsem veškerou vydrž. Takže teďka zpomalíme. Jinak napište mi dolů do komentářů, které hry byste chtěli točit. Já jsem teďka začal po strašně dlouhé době hrát Far Cry 3. Zase mi to chytlo. Já bych hrál i tu čtverku. Tu čtverku mám na počítači. Ale něco mi v té čtverce chybí. Nebere mi to tolik jako ta trojka, no. Nevím, čím to je. Hledal jsem všechno, co by mi mohl prostě chybět v té hře a... nenašel jsem nic. Nebo něco mi tam chybí, ale nevím co. Dobrý, dojedem na molo. A uvidíme, co se tam teda bude dít. Ale vyhráli jsme tak, že nemusíme kupovat televizi. Looks like you're buying your own TV. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck! Ah! Dad, wait! Tak, jdeme si pro Tracy. Tracy nějak napadlo začít točit porno. Aha, šíš tam nahoru. Začít točit porno. Takže tam má nějaké typky a my ji musíme v tom zabránit, aby to si nějak... aby to nedopadlo špatně, no. Sranda by byla, kdyby se Michael díval na porno a našel tam trojici. Ty vole, to by byl vyjeb. To by povraždil každého kolem dojícího. Dobrý, tak doplujem na jachtu. A tam někomu rozbijem tu klapačku. Dělej. Tak, ještě kousek. Jinak vážně fakt děkuju za ohlasy. K minulým dílům. Whoa, whoa, whoa! Dad? Plus, take me out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome?
Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey! No! Hey! Shit, ain't Daddy. Cool, man. What are you doing? Oh, hey! Fuck, man! Come. I like him! What's the problem? You're such a jerk! Come on! Dad, you dumbass! These guys are serious! Yeah, well, so am I. Who's causing the scene of my fucking boat? Oh, motherfuckers! Get on! Now! I'm about to skin you alive! God damn it! Go! No ty brďo. Shit, to nejsou jen tak nějací produšení. Oh, tak, teď se musíme nějak vystřílet. Hezky! Jak to se mi ještě nepovedlo. A nejsou mrtví. Nejsou mrtví, on se proberou, budou s ní zombíci. Tak. Jinak plánuji koupit ještě kvalitnější mikrofon. Opravdu dá dost prachu. Sakra. To jsem neudělal dobře. No ale jako musím uznat, že by ta... Do prdele. Nortíku. Jinak musím uznat, že by Tracy se jako osvědčila v tom průmyslu. Tak. Jinak, pokud mě budete chtít podpořit, za což budu moc rád, když mě podpoříte, tak mě můžete napsat do komentářů a já vám pošlu data na PayPal, kde mi můžete poslat příspěvek. Nebo nějaký donate, budu za to šíleně rád. Jinak pokud byste chtěli nějaké ty balíčky zase poslat, tak taky můžete, není problém. Taky vám zašlu adresu. Tak. Už tam budem. To se drsně jezdí na těch vlnách. Jsem fakt rád, že jsem tu GTAčko koupil a že jsem koupil ten nový komp. Protože i to stříhání, to je úplně o něčem jiném. He smashed my TV and he took me to the beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you, I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Super, takže tatínková holčička mi se splněna na 84%. Ty brďo. Dobrý. Tak, dokouříme doutník. A jdem do práce, Michael, pojď. Takže, ukládání momentálně vypnuté. Ano, vím, že to je vypnuté. To vypnu já. Tak. Triatlonový závod taky nechci. Jinak k tomu střihu, já jsem původně měl počítač. Integrovaná grafika. Integrovaný procák. 1,5 GHz. 10-minutové video jsem renderoval 8,5 hodiny. Sony Vegasu. Teďkom to renderu, tak možná 5 minut, 3 minuty, 10-minutové video. Takže Lester nám poslal nějaký mail. Jej, teď jsem přičupnul do mikrofonu. Tak, co to máme? Michael, možná je pravý čas začít dělat nějaké kroky na akciovém trhu. Tady máš pro začátek odkaz na průzovný trh. Levně koupit, draze prodat. Dobrý. Tam bychom si vlastně měli koupit ten LFI.
My to je tady Life Invader, že koupíme a máme 7000, takže já bych koupil takových 2,5 za 2,5, no, vyjde to. No tak, 2,5. Tak, 51 akcí. Potvrdíme. Pokračovat. Tak. Tak. Teďkom, jak to mohli vidět ve videu, tak mám vlastně jiný počítač. Je založen na AMD procesoru. Protože má více jader a tím pádem já můžu využívat více jader CUDA z grafické karty a zároveň z procesoru. Takže je to lepší, jde to vidět. Ten Intel jsou právě že dělané spíše na ty hry, no. Takže proto AMD. Vezmeme nějaké rychlé auto. A jak v minulém díle nám Lester říkal, že máme za ním zajít. Jo, tady máme. Že máme za ním zajít v nějakém smokingu. Takže si dojedem domů se převlect a pojedem za Lestrem. Máme 17 minut, ty brďo. To jsem nečekal, že tak dlouho bude trvat. Takže šup šup. To ubíhá nějak rychle ten čas, co mi dá. Východní hovor. It's Ricky from Life Invader. I Ricky. Know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I? I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up. Ty brďo, Ricky. Tak my jsme zabili toho, že je Norise tady v tom Life Invader. Tady. Protože jsme tam dali v minulém díle tu bombu do toho mobilu. No a my jsme to odpálili a teďko Ricky, náš milovaný Ricky, nemá práci. Pokud jsem dobře pochopil. Tak, tady. Nahoru. Ještě jeden kopek. Kurva. Dobrý. Tak, jdem se převléct. Tohle autíčko bychom si mohli dát do garáže. Anyone want to pour daddy a whiskey? No? Ne, nedá nám whisky, tak nevadí. Je, dobrý. Nastav zadek. Wife always say. Nedrč. Ha! To je kráva. Tak, napijem se. A jdem do práce. Uršulo, pojď mi to uklidit. Dobrý. Tačí sklenka, Michael. Dělej, uklízej, Uršulo. No tak. Halo, Uršulo. Už jdeš? Ne? Halo. Čum na mě. No tak. Mrs. Amanda like to see herself in everything. Ani Amanda. Aha, dobrý. Dobrý, tak díky Uršulo, že to tady uklízíš, já se jdu převléct. A nešpehuj mě. Tak. Dáme si obleky. Kompletní obleky, dáme si černý. Dáme si... brýle. Poliční slušní brýle. Toto. Ano, a dáme si boty. Kožené. Bílé kožené. Dobrý. Takže jdeme na to. Už se neuklízela Uršulo? Za co ti platím? No. Dobrý. Jdeme za Lestrem teda.
Tak, šup, šup. Tak, vyjedeme na zpátečku. Tak, super. Moje řidičské vlastnosti nejsou tak ohrožené. Tak dáme si Lestra. Máme tu Lestra. Nemáme tu Lestra. Tak si ho dáme na mapě, no. Tak, Lester, je to tam. Tak. A uvidíme, co nám dá, protože my vlastně v minulém díle jsme likvidovali ten barák tomu Mexičanovi. Nebo kdo to byl, to ten Madrazi. Nebo jak se jmenoval. Martin Madrazi, myslím. No, tak my jsme mu zlikvidovali barák a teď to musíme splácet. Takže jedem za Lestrem. A on nám dá nějakou prásičku, aby jsme ty peníze vydělali. Já jsem myslel, že tam vejdu. Tak, dík, no. Dobrý, jedeme dál. Oblek máme, brýle máme, boty taky. Takže teďko nezbývá nic jiného, než teda dojet za tím Lestrem. Tak, honem. Jinak normálně nebudete věřit, ale zase začalo tady u nás sněžit na Moravě. Nevím jak, třeba v Čechách, ale tady... U nás začalo normálně sněžit zase. A šíleně mi to sere. Teď budu nachlazený a budu ležet doma a nudit se. Tak. Tak jsme tady. Tady u jeho fabriky. The hell is this place? Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes. Okay, listen. What do you got? The Holy Grail. The Union Depository. Now they say it cannot be hit. Hasn't been yet. Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks because I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazo. He's not supposed to be very nice. Oh, when I met him, he was charming. So what do you think? Let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like? Well, store's usually easier. But I gotta make a big take. Well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring. Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet. All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not? I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys. Dobrý, tak jsme se domluvili s Lestrem. Hele, moje auto. Teď jsme se domluvili s Lestrem, že teda vykradneme kronosnictví Vangelico. Takže jedem tam, jedem to prozkoumat. A prdem světla. Your FIB buddies, they know you're back in business? FIB buddies? What are you talking about? I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. For starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month. Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Yeah, it's like a blazer. Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except... for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Towner. Yeah, all right. Lester, I'm very impressed. You. Look, we can talk about this another time. Take these glasses.
My eyesight's fine. They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need. Jinak jsem se rozhodl, že vám nebudu kecat do těch video sekvencí, když tam někdo mluví. Ať z toho máte taky něco. Dobrý, tak jsme tady dojeli. A jdeme teda prozkoumat Vangeliko. Tak. Puste kameru. Aha. Aha, jo. Dobře. Pustíme kameru. To nepomůže, jít do obchodu. Ha! Jo. Tak, jdem do Vangeliko. Vypadá hustě. Dobrý, to máme. Jako vezmeme kamery. Tak. Dobrý, promluvíme si s prodavačkou. Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them. Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap. Thank God. This ain't my wife we're talking about. I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand. Our rings start at 8. Our pendants start at 12. All right. So these things built to last, or am I just paying for the Evangelical logo here? No. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best. All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere. I understand. Okay. Thank you, sir. You got it. Ty brďo, trošku dražší kousky, ale nevadí. Tak, nastupíme zpátky do auta. So, we good? Almost. I need to get eyes on the roof of the building. A půjdeme se asi podívat na střechu, jak říkal Lester. Vyprčit. Tak. Drive us around the block. We gotta find a way up to the roof. Tak, jedeme na střechu se podívat. To vím, že je tady, protože to natáčím fakt už asi po 50. Po 10. určitě. Tak, jdeme na střechu teda. Tady v tomhle jsou stavěny nějaký obchod. Možná by to tady bylo ty? Dobrý. Oj, nemám rád to člověk. Mívám takové závraty trošku. A někdy mám i fobii. Jsi dobrý, tak já pojď zábrat bílo. Ha! Jseš kokot. Tak. Ej. Hey, I see the vents. Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there. Tudy. Agregát je tady. To vím, jak vypadá agregát. Tak. That's the shot. You've covered the vents on the roof now. Teď si zaměřuje ty větrasy. Okay, that will do. No? Come back to me before someone spots you up there. Tak, jedem. Jsem to chtěl přeskočit dál, tak když se ti nechce, Michaela, že jsi takový někdy blbec. Tak. Tudy. Koč. Tak. Aby skočil banžaj dolů. A nemůžu. Bych. Byl Lester, nebyl... What? Tak jo, no. Byl Lester nebyl úplně dobrý, kdybych se zabil.
Ale ku podivu jsem to přežil. Tak jo. Here, take your glasses back. Tak jdem. A to netrvá tenhle díl asi příšelně dlouho. Máme nějakých 30 minut. Je tak akorát. No a jinak, já to tak vidím, že... Prdele. Já to vidím tak, že... V tomto díle asi tu uděláme tu přípravu podle toho, jak to stihneme. A v příštím díle si teda dáme vloupačku. Protože ta vloupačka asi bude trošku delší, tak ať ten díl neprotahujeme. Tak. Už tam budem. Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night. So, we go in when it's open then? Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. Might be able to flip that another way. I'm listening. Wait till we get back. About the crew, yeah? There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in. Tak. Don't work with amateurs. He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. Uvidíme, co si teda Lester přichystal. Here are the photos. My workers have their uses. Okay, let me set this up. Nice to see the methods haven't changed. Well, we gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the roles, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. So yeah, the methods don't change. Right, not for a pro. Well, mapping out the options, showing you all the angles, that's my area of professional expertise. But making decisions, that is your domain, my friend. Here. There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your, famous way with people and four carbine rifles. We can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've gotta find some in circulation. It's awkward, it's, real awkward, but this is the gun favored by LSPD tactical team, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River. All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. All right. If you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this? Run into the front door or try to play it smart? Takže jsme tady na výběru přístupu. Já jsem minule dělal hlasitý, jak jsem to natáčel, takže já bych zkusil ten chytrý. Ah, you've grown wise and cautious in your old age. Okay. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels. No, takže já bych si určitě vzal ty lepší, když jako jim zaplatím více prachu, ale bude to rychlejší a asi to bude prostě jistější, mít lepší lidi. Eddie Toe, now you can count on him to get you out of a spot. Guns, now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference. Gustavo Mota. Gus Mota. He's a pro, not much else to say. Hacker, back office, but this is the person who will determine how long you get inside. Ricky. This guy, Ricky. I met him at the Life Invader office. He may not be that good, but he's enthusiastic. Hmm. Yeah, ten je slabý. Je takovej trošku vůbec. Já bych bral ženskou. Vezmem ženskou. Dát jim nějakých 45%. A ten není zas tak strašný. Dobrý. Máme vybráno. Harris, good, feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. That look good to you? Are you sure?
Že vyhovuje? Jasně, že jo. Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch. Yes, good, good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys. Whoa, what? My rep don't count for nothing no more? You're a dead man, Michael. I'll call you. Super, takže přípravu máme. Více splněna. Tak, 75%. Takže já to vidím tak, že máme 36 minut, takže dojedeme domů. Pro dnešek to necháme a v příštím díle si teda dáme vloupání do klenotnictví. Tak, dáme si ukryt, až dovoláme. But you might learn something if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere. Thank you. Tady mám zabavené auto. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details. Tak, ukryt. A jedem. Jedem teda domů a prvnějšek to teda necháme a v příštím díle teda určitě dáme tu loupež, nachystáme věci jako ta dodávka, plyn a vyloupíme teda Vangeliko. Desinfekční služba bak, ukradni tu dodávku bak. Tak víte co, uděláme ještě dodávku. Tak, desinfekční začíná vybava. Tak dáme si ještě Amanda ten má. Oh, you don't have to call to tell me that. Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Aha. Takže jí asi pomůžeme rychle. Oh, now you want me. Tak kde jsi? Kde jsi, Amanda? Tak kde je? To je tady. Ještě dáme Amandu, doveze mi domů nějak, nebo ji zachráníme. A pak ještě možná dáme ten, tu dodávku. A pro dnešek to už stačí. A to zase neprotahujeme zbytečně. No a to je zajímavé, že ho najednou potřebuje. Tak jak říkal Michael, no. To nedám. Wow, dobrý. Nějak jsem to vybral. Hele, cool, to jsem se nevšim. A to tady je tím celkem často. Tak, super, máme policejní auto a musíme zdrhnout, no tak to bude skvělý. Bude vážně skvělý. Tak, už jsme jim unikli. Teď se někde schovat. Chill out, it's under control. They're coming, Michael! Relax, I got this. Tak, kde se můžu schovat? Tady nahoru, to vezmám. Tak, a schováme se tady. V tom dvorku asi. Jestli to jde. Jo, jde to. Bude to. Takže se tady schováme. Hotovo? Yes, super. Wow. Chlapi, pracujte. Don't say it. What? That I have everything I want, so why am I stealing? Oh, my lips are. No, to by mě taky zajímalo, proč kradeš, Amando, když máš úplně všechno. I'm not saying anything. I'm just doing my best to keep us out of jail. Great. Ej, to prdele, jsem policista, nemůžu uhnout. Oh, I'm not judging.
No, not at all. You're loving this, aren't you? Oh, yeah. Risking prison, getting shot at. Love, love, big love. Are we going home? So this yeah, is going to be you. Not really, honey. See, I'm a semi-successful crook. You're a bit of a failure, but hey, kudos for trying. Not that successful if you're in witness. Je to kráva, no. Well, I've got an idea. Why don't we see what Agent Dave and the FIB think of this lovers on the run act? Can we drive home, please? You know, I'm sort of thankful for this. Thankful? This is the worst day of my life. Ah, come on, you're doing your part. Your spending habits have got us into a situation, so you're cutting corners. Tak, schováme si pojízdní auto do garáže. Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Ah, ne, já si ho chci nechat. Yeah. Thank you. Tak, schováme si ho. A jedem teda rychle. Rychle teda na tu dodávku ještě. Tak, pokračovat. Vezmeme si tady auto. Naše. Nám ho dovezli zpátky, podívám. Tak, rychle, rychle. Tak, tam dojedem. To máme z krku. Sorry. No. Dneska dáme jenom dodávku. Dneska dáme jenom dodávku. Tak. Tak, zavřeme mobil a dáme si jenom tu dodávku na stroje, protože dneska už nestíháme. Tak. Jinak napište mi dolů do komentářů. Co bych měl hrát, protože fakt jako teď nevím. To potřebuji od vás vědět, co by vás bavilo. Protože já se musím řídit podle vás, ne podle mě. No a taky mi napište do komentářů, jestli byste tedy chtěli tu webku této série. Možná by to šlo udělat. Tak, už tam budu. Ano, tak. Tak, tudy. Ty dálnice jsou hrozná. Takové zácpy dopravní. Vůbec netuším, kam jedeme. Další letadlo. Je strašně pěkné, jak to je udělané. Prostě takové ty doplňky, ty lezadla ve vzduchu. Je to prostě není takové mrtvé, no. Ta hra. Vrtulník. Já se čumím na vrtulníky a bourám. Klasický nortík. To byste chtěli, no. Jinak dneska je pátek, 5. Takže pokud to dneska stihnu se stříhat, tak to ještě dneska budete mít. Jinak to vidím, že to budete mít až v sobotu 6. Tak. Tak tady. A tady. Tak. Jdeme na to teda. Podle mě se tam asi budeme muset vystřílet. Tell me again, how are we gonna work this? He's got a weapon! Tak, rychle. He threatened me! Rychle bereme dodávku, než nás chytí policajti. Ostraha bude. Tak, kde jsou ti policajti? Tak, nějak uniknem policajtům.
Kde to? Jím takhle uniknu. No, jak tak. Možná jim uteču. Yes. Super, tak to bylo jednoduchý. Předtím, jak jsem to natáčel, tak jsem normálně objížděl tam a zpátky přes ty garáže. A protože jsem jim... Do háje! Co jsem vám udělal? No tak, chlapi. Haló, chlapi. No, tak hledají. No. Ale na mapě nemám, že ne... Mám. Policajty. Tak, tady. No, tam je další policajt. No. Tak se mi nevede. Tak, chováme se tady někde, v té ulice. Dobrý. Nevím, proč mě zase začali hledat. Nechápu to někdy tu hru. Ale dobrý, no. Máme urvanou kapotu. No, tak to stihneme dneska do 50 minut. Což je trošku delší díl, ale no, nevadí. Na co vám bude líbit. Tak, honem. A tady nejsme většinou. Tak. Tamhle už je Lester. Pokud se dívám dobře. Mně se strašně líbí v té pětce, že tady je strašně moc aut. Jakoby na výběr těch modely. Protože kdo si pamatuje San Andreas, určitě si pamatujete San Andreasko, tak tam jste viděli třeba na jednom místě i 12 aut současně. Takže to bylo takové o ničem. Tak zaparkujeme tady do naší díry. Tak, super, dodávku máme. Na 50%. Takže teďkom někde seženem auto a pojedem do úkrytu. Ano, tak. Hey Lester, we got a pest control van. Good. Now we just need the knockout gas. I'm on it. Je pěkné auto. Tak, to mi připomíná úplně auto z mistra Beana. Tak, svokat nechci, já chci ukryt. Tady. Tak, jedeme domů. A pro dnešek to vážně bude konec už. Protože ten díl nemá zase 6 hodinu. To by bylo zbytečně dlouhé. Tak, honem. No! To se nezdá, ale to auto je celkem rychlé. Tak. Na tu loupež toho klenotnictví se strašně těším, to bude celkem sranda. Bez tak 80krát umřu. Po sobě. A nakonec se na to vyseru. Uhni! Říkal jsem uhni. Tak. Tady rovně. Jo, to už si pamatuju.
Ty vole. Já vám to auto zaplatím. Určitě, nebojte. Já bydlím hned tady. Už stejně splácím nějaký barák. To je stejně jedno. Dobrý. Tak jsme tady doma. Takže já myslím, že to pro dnešek ukončíme. Mějte se krásně, užívejte si života a někdy příště u dalšího dílu. Nazdar!